tak teďka je jeden z nás nejlepší ještě. 16. jsem vyšla. Říkal 16. Ty, ale měl tam Teďka je drsný, dívej, jak profesionálně kouká. Luda tam byl taky? Slávek? Včera? Slávek profík, nebo co? Ne, Honzík, že kouká jak když dojede k boračce hasičák. Ne, takové ten výraz, vole, nikdo na mě nemluvte. Pěkně posrali, tady to budeme muset všechno spravit. No? Ruky v voz. Já to tady osvobodím. Počkej, ještě uslyším. Natáčíš to, že? Takže Sýřek, pozor na Sýřek, to je jeden z favoritů. Tak se potlapí zase. Dešník. Připravit, pozor! Jak valí. Jako, že ho nemůže táhnout za sebou. Ne, tak existuje i takový malinký hasiček gol. Kolik máte na hasičák? Ten zvučák, ten je divoký celý. Dobrý. Takový. 9:34.